Čau, vítejte, je 1. prosince, tak jsme se dočkali a konečně můžeme otvírat adventní whisky kalendář. Nebudeme si povídat o Mikulášovi ani o Vánocích, jdeme rovnou na whisky, určitě už jste natěšený jako já. Tak, ještě než si dáme whisky, tak samozřejmě otevřeme největší okýnko, kde máme skleničku. Ta bude potřeba. Takže Glencairn, degustační sklenička, speciálně určená pro whisky. A okýnko číslo 1 máme tady zhruba uprostřed. Takže jdeme na to. To je okamžik. A v prvním okýnku, kdo třeba se nekoukal na internet a neodhaloval si předem, co v adventním kalendáři je, tak v okýnku číslo 1 máme Glenskoušu. Takže Glenskouša, konkrétně láhev, nebo vzorek z láhve Campbelltown 1832. Takže začínáme poměrně, bych řekl, stylově, protože začínáme samozřejmě skotskou single malt a začínáme v oblasti Campbelltown, což je jeden ze 6 regionů skotské whisky. Tady se můžete v kalendáři na to podívat, je to celý ten poloostrov Kintyre, je region Campbelltown a je to zajímavá oblast, protože Campbelltown v první polovině 19. století tak byl označován jako hlavní město whisky. Ono tam bylo tehdy zhruba 30 palíren. Dneska jsou tam 3. Samozřejmě, tehdy bavíme se o tom, že ta produkce Campbelltownu nebyla nějak zázračně skvělá. Trošku se spekuluje o tom, jaké kvality byly destiláty z Campbelltownu v tehdejší době. Nicméně v průběhu let, možná i kvůli tomu, ale zároveň i kvůli zkrátka událostem jako první světová prohibice v USA a tak dál, tak se ty palírny všechny postupně zavíraly a nakonec byly jenom 2. Právě Glenskouša a Springbank. A v roce 2004 dokonce hrozilo, že Campbelltown jako region úplně zanikne, respektive že se sloučí s regionem Lowland, tedy s nížinou. Naštěstí tehdejší majitel Springbanku tomuto zamezil tím, že otevřel, znovu zprovoznil palírnu Glengyle, která, jak víte, produkuje whisky Kilkerran. Tím pádem už tam byly palírny 3 a Campbelltown zůstal právoplatně regionem skotské whisky. A my si z Campbelltownu dneska dáme tedy Glenskoušu. Glenskouša je palírna, která byla, jak už napovídá název samotné whisky, založena v roce 1832 v Campbelltownu. A stejně jako spousta jiných palíren, tak i Glenskouša zažila změny majitelů, zažila uzavření, znovu otevření, několikere. Jeden z majitelů dokonce v roce, tuším, 1930, tak se kvůli neúplně příznivým obchodům zavraždil a v nedalekém jezeře se utopil. Takže opředeno spousty historkami, co pro nás je důležitý, tak dneska Glenskouša, bych řekl, je nádherná palírna, produkuje krásný whisky, v poslední době získávají spoustu uznání. Samozřejmě, když se řekne Campbelltown, možná mnozí z vás si vybavíte hlavně Springbank. Springbank dneska si pojďme říct, zažívá velký boom a i core range whisky od Springbanku se už pomalu špatně schání, takže my nemáme bohužel teda Springbank v kalendáři, ale máme tam Glenskoušu, která určitě bude taky nádherná. Tohle je tedy 1832 Campbelltown, je to whisky bez udání věku a je to whisky, která zrála v kombinaci sudu bourbonu a finish proběhl v sudech po Pedro Jiménez. Takže jdeme se na tuhle krásnou whisky podívat. Bemuni, ucítíte, bo já tam cítím spoustu jablíček, takový ovocný sad. Zároveň je tam lehunce koření, lehunce takový zázvor. Whisky je lahvovaná v síle 46%, takže je poměrně
poměrně taková plná za mě. Je tam hodně cítit opět to ovoce a v té chuti bych řekl, že se trošičku přidává vanilka. Je tam trošičku ten zázvor a je tam taková koření, je tam taková jakoby štiplavost toho koření, zřejmě z těch sudů Pedro Jiménez. Možná lehonce takový sušenky máslový. Já myslím, že na start adventního kalendáře moc krásný panák. Mě teda osobně Glen Scotia poslední roky baví. Myslím si, že ta palírna, ne že by byla úplně podceňovaná, ale ve stínu Springbangu nezáří možná tak, jak by mohla, nebo tak, jak by měla. A já si myslím, že tohle je krásný drám, krásný panák. Takže díky, že jste dneska se mnou ochutnávali, no a počkáme se zase na druhýho. Takže zatím čau.